fotbalový turnaj po třech letech. Myslím si, že nabídl zajímavé zápasy, účastnilo se rekordních 11 týmů, za což jsem jako pořadatel velmi rád. Věřím, že příští rok minimálně 11. Zápasy byly zajímavé, napínavé, v duchu fair play a myslím si, že i diváků přišlo docela dost. Děti si to užili na skákacích hradech. Počasí nám drží, za což jsem rád jako pořadatel. Věřím, že nám nepřijde tady bouřka a hodnotím velmi pozitivně letošní turnaj. Věřím, že příští rok navážeme. Letos jsme si připravili pro nejlepší týmy vouchery na aktivity v rámci teambuildingu a to pro první místo 10 000, pro druhé 5 000 a třetí, čtvrté místo obdrží voucher na 3 respektive 2 000 korun. Máme samozřejmě připravené poháry a vítěz získá putovní pohár. Fotbalový turnaj měl velice vysokou úroveň organizace. Bylo super, že se hrálo na tři hřiště, takže to cípalo ta hra. Celkově byla asi nejvyšší úroveň turnaje, co jsem zatím zažil za 8 let, co jsem tady. Takže ten triumf má o to větší cenu. Yeah!